Zkoušeli jste někdy vyjet Mount Chiliad, ale s 5 hvězdičkama? Dneska to otestujeme. Pravidla téhle challenge jsou jednoduchý. Jsme v GTA single playeru, to znamená, abychom si mohli namodovat 5 hvězdiček a nemuseli tady hrotit 15 minut. A dále můžu používat vozidla pouze, který najdu na ulici. Takže žádný obrněný auta, nic takového. Jo, co si budem, když bych si koupil nějaký obrněný tank nebo obrněný, já nevím, cokoliv, tak to je dost jednoduchý. A zvládne to úplně každý. To mi nechcem. Upřímně nevím, jaký auto zvolit, jo. Počkej, já si tady vezmu úplně nějaký random teďka. Tak, půjč mi tvoje auto, prosím tě, vrátím ti ho, jo. Zítra v tuhle hodinu. Možná ta nebude v tak pěkném stavu, ale to nevadí. No, přemýšlím, jestli vzít nějaký SUVčko nebo něco jako rychlejšího, protože co si budem v GTAčku, ne, že by ta fyzika nefungovala, jo, ale není úplně tak realistická, jak by asi měla být například jako v BMG. Oh, počkej, hele, tamhle s tímhle bych se mohl spokojit. Tak, dej mi to. Takže náš cíl je z města dojet do Mount Chiliad a pak přímo nahoru na vršek. A samozřejmě mezi tím jen taková menší drobnost, budeme mít 5 hvězdiček. Já ani nevím, jestli to tohle co vyjede, jo. Tak počkej, ještě předtím si označíme Mount Chiliad s dovolením. Máme 5 hvězdiček a vyrážíme. Prosím, přestaň pršet. Dobře, tak jo, tak jedem. Tyva, kolik těch aut tady je už hnedka. Tyvo, počkej, dobrý. Tak, hoši, klid. Doufám, že hnedka nechcípnu. Ale aspoň máme nějaký použitelný auto. Vždycky jsme ujížděli policii, tak buď jsme ji utíkali, nebo jsme byli na kole, nebo něco takového, jo. Takže teď se to docela i dá. Máme auto, kterým se dá pracovat. Doufám, že mi hnedka nepíchnou pneumatiky. To by taky nebylo. Aha, to už se právě stalo. Koukej na cestu, Vítku. Jo. Oši, počkej, tady musím střílet, to už musím střílet, jestli chcem být živý. Tak oši, bacha na tu cestu, ale upřímně nevím, jak to dám úplně s prasklýma pneumatikama, ale když po cestě najdeme třeba nějaký jiný auto a vyměníme to, ale protože hlavní challenge jsou dneska hvězdičky, ne auto, tak uvidíme. Tak máme tu 4,5 míle Mount Chiliadu. Já bych to viděl, že tímhle autem se nějak pokusíme dojet co nejblíž tam. Ježi, bacha. Teď si to trošku zkrátíme naší klasickou cestou, tu už všichni znáte, kdo hrajete GTAčko, ještě se klouže. To se klouže jak na ledu. Koukejte, já jdu plný knedlík jedu. Víc mi to nejde. No, tak to je špatně, tohle je hrozný. Tak dobrý, tady to zase trošku zkrátíme. Helikoptéry jsou taky trošku problém, ale nejvíc mě fakt děsej ty pneumatiky. Tak jeď, dobrý, easy. Co se stalo? Proč mi to bouchlo z ničeho nic? Dobře, jsme zpátky tam, kde jsme začínali. Paráda. Počkej, tohle mi mohla fungovat. Zastav! Tak, tohle auto by mohlo být jaký dobrý. Máme zase 5 hvězdiček a vyrážíme. Ach jo, už jsme to měli jenom 4 míle, teď to máme zase 6. A tohle auto je rychlejší podle mě i než to předtím. A takový líp ovladatelnější. Jo, počkej, oni jsou hrozně agresivní. Dobrý. Pohoda. Easy. Hej, čau hoši, jak se máte? Já v pohodě, ale prosím, nechte mě. Dobrý, hele, vezmu to tady asi jinudy, tady to obědám trošku, protože no, nechci, aby po mě stříleli, protože čím víc po mě budou střílet, tím větší šance, že mě propíchnou gumy a jsem úplně v těch stejných jako předtím. Už to nezatáčí. Dobrý. Teď jsme trošku jim ujeli, ale furt jsou hnedka za mnou i přede mnou. Dobrý, když se vymotám z města a budu mít všechny 4 pneumatiky, tak by to mohlo být docela v pohodě. Oši! Co se tady děje? To je chaos. Ne, já už tam zase 2 pneumatiky. Tak to zase... Oši! V pořádku, to se děje, to je normální, to je průběh života. Počkej, tohle by mohlo fungovat. Vypadá jak Maserati, to bude dobrý, to bude fungovat. Tak, vypadni. Dobrý, pokus číslo 3. Tentokrát už to zvládnu. Věřím si, jsem odhodlaný, motivován. Tak pojď, ale tohle auto jde taky moc pěkně. To si uvidíme, jak pojede, ale pěkně, ještě už jsou hnedka tyhle. Kámo, já neumím řídit, ale! Nechte mě, prosím, aspoň třeba minutu. Já odjedu z města a bude to v pohodě. Tak, tady asi přeskočím, nebo já nevím, co tady budu dělat. Ježišimarja! Vy jste sebevrahové, protože mě takhle najíždíte. To vůbec nedává smysl policejní. Já zase mám pneumatiku a zase tady úplně na tom stejném místě. Bože, tohle je fakt hrozný. Hoši, nechte mě, já jen jedu na Mount Chiliad, já jsem turista, jenom prostě co je jiné chodit, mám rád prostě auta a kámo, co dělá tohle jen picíčko? Žádná challenge, pak... Nepamatuju si, kdy naposled mě takhle nějaká challenge naštvala. Fakt si to nepamatuju. Fakt nevím. Kámo, dej mi, tohle je zase pěkný auto. Aspoň, že tady jezdí pěkný auto teďka, takže jako nemusím nějak úplně tady hledat jako dobrý auta. Výborně. Něco mi říká, že tady už jedu po 4. Co děláš? Když tam už jsou 2 policejní auta, tak když se jim vyhnu, tak by to mohlo být dobrý. Jo! Co děláte? Dobrý, jedeme. Tak, počkej, kudy pojedeš? Tak, tady trošku. Nechte mě být, hoši, nechte mě, ani střílet nemusíte, nechte to, prosím. Dobrý, ježiš, tady jsou pásy na ty bacha, fajn, ubili jsme je. A teďka už máme trošku víc prostoru, kde můžeme operovat. Kámo, oni mě zase trefili gumu, já to je. Dobrý, jsme zase bez gumy. Tohle je fakt bída, tohle je velká bída. Dobrý, tady už jsme jednou byli. Ježiši, bacha. Dobrý, tady trošku se proletíme, bude ze mě trošku helikoptéra. Já jsem takový debil! Já jsem zapomněl, že nejsem v online, ale v single playeru. No stres. Tak dobrý, trošku se jako rozhodili, ježiši, už jsem zase bez pneumatik. No, to nejde, to nejde, čum, to, já, proč gumu, já jdu dopředu, to nejde. Ježiši, můžete nechat mě aspoň chvíli na pokoji, mám jenom 5 hvězdiček, to není tak hrozný, hele, co když vezmu policejní auto, já bych chtěl aspoň ten Mount Chiliad vidět z dálky, fakt, to je můj sen už od mala, od té doby, co jsem byl malé dítě, 3roční, mlíko mi teklo po bradě, tak jsem chtěl vidět Mount Chiliad z dálky, bacha. Já jsem jeden z vás, nechte mě, já jsem kolega. Hele, hlavně když mi to auto nebuchne, no, když mi to auto nebuchne, vše bude v pohodě. Krása, krása, to už není krása, dobrý, dobrý, špatný, dobrý. Kámo, odpočívej, odpočívej, jo, já vím, že měl dlouhou šichtu, to je v pohodě. Žuší, ale, nemám nejvíc hápek. Co si budeme z města, to je nejspíš naprosto nemožný. Pokud se to někomu povede, gratulace, pošlete mě to na Instagram, protože na to jsem dost zvědavej. Nacházíme se pod Mount Chiliadem, tamhle vidíte hořejšek a pojďme to vyzkoušet tady odsaď, jestli to je vůbec možný. A my to dokázali vyjet, pojďme na to. Tak jo, máme 5 hvězdiček, aktivoval jsem svůj plán B, protože opravdu co si budeme z toho města, to je fakt hard a sami jste to viděli. Jo, jako nejsem schopný se prakticky dostat za město. Takže hele, jedeme. Kluci, ježiši Maria, ty mi tady skáčou. Já mám takovou teorii, že si myslím, že čím dál pojedu takhle do toho Mount Chiliadu, tak tím míň aut tady bude, ale spíš budou větší problém helikoptéry. Takže uvidíme, ale myslím si, že tady už by to jako nemusel být až tak velký problém, když se zbavíme té helikoptéry. Oni jsou tady 2 až 3, jako furt mi to auto může vybouknout a já jen tak, děkuju. Nechci, aby mě to auto vybouchlo, jo, takže furt pojedeme opatrně. Máme tady zase helikoptéry, ty auta se sem nedostanou, což já jsem čekal, že pojedou třeba až do poloviny se mnou, ale prakticky už hnedka druhou zatáčku, tak už mě vůbec nechytají a vůbec sem nedokážu věc, což je asi dobrá zpráva, já nevím, vůbec já to nebudu stěžovat, takže můj jediný problém jsou teďka helikoptéry a můj skill, teda řidičský, no, ale to už je jako ten menší problém. Tak a plný knedlík, musíme tady vědět co nejdřív, protože to auto je každou minutu může bouchnout, protože přece jenom kulky, co střílejí z helikoptéry, jsou zásadně silnější než pistolky normálních policajtů. Musíme trošku šlápnout do pedálu a jedem. Tohle auto by nemělo mít žádný problém s tím to vědět. Zvolil jsem ho na schvál, protože mi přišlo poměrně silný a dobře ovladatelný. Tak pojď, teďka tady je rovinka, tak ale tady se možná můžeme zbavit ty helikoptéry a já tam ale neustřelím. Tak ať tady nesjedu dolů, to by bylo nemilý. Pojď, hele, náš cíl je vyjet za ty schody. A jsme tam. Nevím, jestli tam můžou spolnout nějaký policajti nebo ne. Škatně pak můžou vzít sebou, ale hele, vypadá to, že když se dostanete až sem, takhle na ten Mount Chiliad, tak už to není takový problém. Ježiš, dobrý, dobrý, pojď, krása. No tak, dobrý, to už beru jako úspěch. Dobrý, dámy a pánové, jsme s 5 hvězdičkama na Mount Chiliadu, s dovolením hoši, děkuju, tak leď pryč, ty taky, oficiálně tak jsme to zvládli, takže na otázku, jestli je možný vyjet Mount Chiliad s 5 hvězdičkama, ano je, ale z města to je poměrně náročný. Pokud vy to zvládnete, tak mi to napište dolů do komentářů, já jsem tady pokusit si jet dolů, ale si to zvládne, počkej, ale jsou tady jenom helikoptéry a počkej, co když to takhle rozjedu co nejvíc, ale mohl bych dopadnout, už dopadu na kola, tak to bude v pohodě, ne? Dopadu na kola, to bude dobrý. Yes, dobře, s tím kamenem jsem nepočítal. Dejte odběr a vidíme se zase příště. Tak čau.